Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem z Don't Starve. Minule jsme si upletli skytíček, který je hezkou čepičku čelenku. A našli jsme tady tu ohnivou hůl, řekněme, která je opravdu zajímavá. Pokácíme si nějaký tady stromy. Už je noc, já jsem si chtěl vzít ještě ty bobulky. Oh, jo, no, to je jedno. A ta je opravdu zajímavá, protože může zapálit všechno, co hoří. Bohužel teda má, jako většina věcí, Don't Starve nějakou životnost. Takže nám nevydrží do nekonečna, což je škoda. Ale určitě se dá vyrobit. Tak, my máme, abych si to trochu upřesnil, kde jsme. My jsme si v minulé epizodě vytvořili jakousi základnu, jakési obydlí. Kde to bylo? Někde tady, že? Tady. To je pěkně daleko. A to je nemilé, protože my si budeme chtít vytvořit základnu zde. Z jednoho prostého důvodu, protože zde jsou zvířata, já myslím, že se jim říká mafalou, která kadí. Kadí a produkují tady ty výkaly. A těmi pak můžeme pohnojit naše farmy. No, můžeme... mrkev, bobule, všechno. Máme hlad? Nemáme hlad, dobře. Už jsem se lekl. Jo, já to nemám kam dát, no to je skvělý. No to je paráda, prostě tohle z toho. Takže asi si budeme muset jednak tady zahodit. Tak, tohle sníst. A to je splítvání už pak. Kam to dáme? Místo čeho to dáme? Místo tohle zhnilýho hnusu. Ten přece nepotřebujeme. Tak, my se totiž utáboříme. Máme mrkev někde neuvařenou? Nemáme, máme jenom uvařenou, tak tu si tady necháme. My se totiž utáboříme tady a ty věci ze zhora si sem asi přineseme. Protože zde jsou právě ty zvířata mafalus, která produkují tady ty bobky. A ty bobky my potřebujeme právě pro pěstování všemožných plodin. Tak, kde by bylo vhodné se asi tak usídlit? Třeba tady u vody. Jo, tady bych to viděl tak, že? Tady je to pěkné. Takže si uděláme tady tohle z toho ohniště. Dáme zhruba, řekněme sem. Tada! Nemuselo to teda hořet, no to je jedno. Co si dáme dál? Vyrobit si přístroj? No nevím. Vyrobíme si však truhlu. Tada! Tak. A do té si přesuneme některé naše věci. Tady bobky. I když bobky si můžeme nechat, protože ty budeme stejně brát. Co tam ovšem dáme je... Tohle to nepotřebujeme. Nepotřebujeme ani tenhle klobouk. Nepotřebujeme ani tohle. A pro vás taktéž nepotřebujeme. Stejně tak nepotřebujeme tady rákos a monster maso. Past někam nastražíme s bobulkama. Mrkev sachou kusníme, takže se nám hezky tady udělá místo. Tak.
Mrkev sníme, výborně, vezmeme tady tyhle semínka a nastražíme někde past. Když to nastražíme takhle blízko té nory, tak mám takový pocit, že bychom nepotřebovali k tomu žádnou návnadu. A my se teďka vydáme na dlouhé putování, na dlouhé nudné putování zpět k naší původní našemu původnímu tábořišti. Tak uvidíme, třeba najdeme cestou ještě nějaké zajímavé věci. Mohl jsem si rovnou vyrobit lopatu, abych... Můžu vyrobit tady lopatu? Ne, potřebuji science machine, takže to by stejně nešlo. Jdu správně? Jdu správně. Tak... Před pár dny jsem koukal na jeden stream na Twitch TV a jedna holčina tam byla na 126. dni, což je teda neuvěřitelný. Pochybuji, že se takhle daleko dostanu. A to už měla teda hodně propracovaný systém, tábor, pěstovala si tam všechno a měla všude zeď a bojovat tady s příšerama nebyl zase takový problém, takže už to bylo, už to měla docela slušně promakaný, ale s jedním nepočítala, a to s tím, že přijde zima a umřela tak na zimu. Což ani já jsem netušil, že něco takového tady existuje, i když evidentně se tady zřejmě střídají roční období, ale že může člověk umřít na zimu, to jsem netušil, musíme tady takhle doprava. Ježiš, pavouci, pavouků, já si raz tě vezmu tady. Jdeš do mě? Pojď, jdeš do mě? Já chci hedvábí, ale... Co jsem to sebral? Tady už asi nikdo není, že? Ne, výborně. Máme hedvábí, super. Tak, blíží se noc a my ještě nejsme rozhodně na, a řekněme, na dosah. A vezmeme nějaké kytky, aby se nám zvedlo sanity. No to není insanity, ale sanity. Takže jsem zase jako vždy plácal blbosti. A... Co, už tam budeme? Už tam budeme. My to možná stihneme. To možná stihnem. Jo, my jsme to stihli. Super. Tady přečkáme noc. A máme tady tu box thingy. Máme tady gnoma, máme nitr, zlato. A nemáme kam dát science machine na truhlu. Ne. To nějak vyřešíme. Ne, ježišmarja, vždycky myslím, že se to dá escapem zrušit, ale se to nedá. Uvaříme si bobule. Tak, uvaříme si mrkev. A co si ještě uvaříme? Uvaříme si... A tohle to smažem, to nepotřebujeme. K čemu je gnom? Asi
asi na okrasu, že klasický zahradní trpaslík. K ničemu jinému to dobrý nebude. Spider gland, jako pavoučí žláza, to vyléčí. Aha, zajímavé. Tak se najíme trochu. Tak. A můžeme tak vzít Science Machine. Můžeme ho nějak rozebrat. It breaks down. Tak já mám taky pocit, že náš... Že náš malý... výlet byl k ničemu asi. Opulent pickaxe, to ne, to je lepší. Ha, kladivo. Deconstruct objekt. Aha, výborně, takže jsme potřebovali pro vás, který jsme tam měli. A kde pak máme pro vás? Tady. Jeden, dva. Teď můžeme udělat kladivo. A teď můžeme... Je takhle, aha. To je jako dekonstrukt, jakože úplně dekonstrukt. Takže ne, jakože si vezmu celou věc s sebou, ale... Ach jo, dobrá. Hleme se. Asi dlouho na žádné takovéhle naleziště nenarazíme, takže si vezmeme i zlato a šutry. Ne, tohle chci. A pojďme se vydat. A zase zpět. Jdu správně. Pojďme se vydat zpět a konečně se trochu někde utábořit. A postavíme si ten Science Machine, dáme si ještě nějakou truhlu a jo. Vyrobíme si lopatu, nemůžu mrkev, škoda. Vyrobíme si lopatu, budeme vyrejt nějaké kusy trávy a klacíků nějakých a keřů. Tak pojďte. Ježišmarja, tak nechoďte. Ježišmarja, ten je nějaký velký. A to je nějaký boss asi. Hele, počkejte. Zkusíme tohle. Schválně. Pojď sem. Jsi nějak zasekl. Aha. Jak užij si to. Ježiš, on zapálil půlku. Ježiš, on zapálí půlku lesa. Jau. Vedle. Ha. Super, co to zapálil? Nějaký. Něco tam zapálil. No. Nevadí. Vzhledem k tomu, že tamhle v tom... Není zde nějaký boss pavoučí. Taký zlatavý pavouk, nebo co to bylo, se musím podívat. A tak se na to asi útočit nevyplatí. Zaútočíme na to, až budu mít nějakou zbroj sklad. Kládová zbroj, to je taky výborný. Takže jo, tak doufám, že si užíváte tohle video, ve kterém jdu přes celou mapu jednou a pak ještě po druhý. Rozhodně to musí být velká zábava. Ale ještě větší zábava bude až, kolik máme, 8. den, až 9. den chcípnu. Bude fail jako prase. Tak běž. Tady je naše základnička. Super.
Takže chceme postavit Science Machine. Science Machine dáme sem. Tada. A co potřebujeme? Truhlu dáme sem. Tada. Tak a chtěl jsem si sem dát věci, teda nějaký. Co? Zlato. Jo, počkejte, já bych mohl vlastně to, já bych mohl ještě postavit ten druhý mešín. Tenhle. Nemohl, potřebuju prkna a potřebuju šutry. Refine. Prkna. A šutry. Tak. Jo. Ale nemám to kam dát. Takže takhle. Kolik potřebuju? Co to je? Science Machine mám. Já potřebuju Alchemy Engine. Já potřebuju ještě dvě prkna. Takže potřebuju... potřebuju... nějaké dřevo. Tohle zrovna nepotřebuju. A bobky dáme sem. Monster maso dáme pak tam. Popel nevím k čemu, jestli se bude hodit. Nitr dáme sem a gnoma dáme sem. Tak. A kolik je? Už bude brzo. Už se blíží noc. Zkusíme najít nějaký strom. Ještě tady. Tady nějaký strom. Bychom mohli pokácet. Máme nějaké dřevo. Aspoň aby bylo co dělat přes noc. Tak, jo, to nechci kácet, ten je malý ještě. Kácíme jenom velký. Sailing. Tak šup. Tak, všechno to pozbírej. A pojďme domů. Pozbíráme nějaký semínka. Jojojoj, rychle. To. Tak. Jo, a stejně nám to nebude stačit, protože mám takový pocit, že prken je třeba víc. Kolik je prken potřeba? Ne, šaty, they're fine. 4. Můžu vyrobit jenom jedno prkno a to stejně málo, protože potřebuji 4 prkna. A mám jenom 3. To je nemilé. Tak a teď jsem si málem tady vyrval kabel. A já potřebuju, na co by mi byly vidle. Vidle crown teda, to, s tím můžu asi dělat něco se zemí. A jo, břitva, ta se bude hodit. Ta se bude hodit, protože se budu moc oholit. Ještě s tím ty bobulky, než se zkazí. S tím i mrkev. A tady pravím se oholíme. Z toho by měly vzniknout fousy. Vytvořil jsem je svým ksichtem. A, tak, to dáme sem, to nebudeme potřebovat teďka. A jdeme těžit, dřevíví, potřebujeme rychle nějaké dřevo, než skončí tahle epizoda. Jo, přesně tak, tenhle díl se blíží ke konci. Jo, víte, tady jsem... střelný prach. Zajímavé. Skutku zajímavé. Střelný prach. To si jako můžu vytvořit nějaké funkční sekery, nějaké zbraně. Tak, budu potřebovat tohle. Chtěl jsem si vytvořit lopatu, že? Ale tu můžu až Science Machine. Fa. Tak, ještě nasekáme tenhle strom. Tak. Půjdeme sem. Zkusíme sbírat ještě nějaké bobky, pokud tady budou. Těch budeme potřebovat opravdu hodně.
A chytli jsme králíka, super. Budeme potřebovat i tady tuhle trávu. Ale bobky, super. Tak. Máte někdo ještě nějaký bobek? Tady máš bobek. Díkec. To je červí díra, to nic. Ještě vezmu nějakou trávu tady. Budeme potřebovat stejně na nějaké lano. A vezmeme králíka a znovu tu past nalíčíme. Tak. Uhuhuhu. Tak. Teď už můžeme vytvořit konečně prkno. Hurá! A jsme zase bez dřeva. Musíme pořádně natěžit dřevo. Mám trochu strach, že tím naštveme lesního strážce. Tak. Co nám to otevřelo? Ježiš, to nejde kolečkem. Musím klikat na tohle. Ptačí past. Vidíte kompas? Můžu si vyrobit kompas. Nějaký pocit, že by to ale bylo úplně na prd. Co to je? Popel, kámen, healing salve, disinfect for cuts and abrasions. Glant máme a můžeme najít i ashes, máme jeden popel. Struktury. Můžeme pak později začít budovat nějakou tu zeď kamenou. Ale já jsem chtěl hlavně, což už chci dlouho, lopatu. Super. Tak, uložíme si tady nějaké další věci. A hlavně, jo, bobky. Uložíme bobky. Jo, mám dvě tyhle ty žlázy. Tak to jo. Zabijeme hlavně tohle králíčka. A to dáme sem. Zlato bych tam dal taky, ale nemám. Potřebuji další truhlu. Ne. Potřebuji další truhlu a na to potřebuji další dřevo. A na to potřebuji ještě trochu vysadit asi stromy tady. Tak. Pár jich vysadíme. Aby se neřeklo, pokácíme tenhle. Tady jich moc není, tady jsou buď to malý, anebo zhnilý už. Dva kusy, no to je bombastický, teda to jsem. Z toho jsem vážně odvázaný. A tenhle velký. Ten by mohl být dobrý. Počkej, co je to tam nahoře? To jsem prozkoumal už. To jsem neprozkoumal, to je nový. Tam je zase ta prasečí hlava. Activate touchstone. Co to sakra je touchstone? Ne, nebudeme aktivovat touchstone. Ty kosti mluví za vše. A spíš si asi prvé zjistíme. Já jsem chtěl, kde mám tu lopatu pitomou, tady. Já jsem si to chtěl udělat takhle. Super. A ještě tenhle ten vezmeme. Paráda. Tak. A můžeme vzít tenhle. Tak. A houby, ty jsou dobrý. Můžu vzít i to? Aha. Super. Tak, když budeme aktivovat nějaký touchstone, který je vidění, dělá něco nepěkného, tak si asi o něm něco přečteme. To by bylo zřejmě nejlepší. Nepůjdu naslepo do nějaký šílenosti. Protože pak bych opravdu začínal od začátku.
Ono to nějak hníje asi. Mám takový pocit, že mi to zhníje na hlavě. Ah, tak, tam dáme palivo. A vyrobíme si nějaký prkno. Jedno stačí, myslím, že jo. Ne, kolik potřebuji na truhlu? 3. To mi nezbyde vůbec zase žádný dřevo. To je otrava. Tak. Dej si tam truhlu. Hurá. Aspoň, že tam můžeme dát tyhle všemožný rychle blbosti. Tak. A co tam dál můžeme dát? Můžeme tam dát tohle, to si necháme asi. Protože teďka budeme hlavně chodit a těžit a hledat a zasazovat a stavět a těžit. A tak dále, a tak dále. A chtěl jsem ještě tohle dát sem, což je asi jedno, to můžeme... nevím, podíváme se, co s tím všem můžeme dělat. My se zatím tady asi uvaříme králíka, bobule a najíme se. Tak a uvaříme si nějaké další bobule, teda semínka a s tímhle kuchařským okénkem se s vámi loučím. A my se uvidíme v další epizodě Don't Starve. Takže já vám děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. A těším se na příště. Tak čau.